Nazdar, tak je tady další video a v dnešním videu vám ukážu nějaké americké nářadí, které jsem si dovezl, protože už jsme byli v Americe hodněkrát, to už o mě asi víte, že jsem trošku amerikanofil. A pokaždé, když tam jdu vlastně, tak jedna z mojich největších zábav je, je to divné sice, ale já jdu do obchodu a projíždím si tam prostě ty regály, jestli tam je něco zajímavého. Pokaždé vlastně, když o tamto dojedu, tak si dovezu nějaké buď nářadí, nebo nějaké věci třeba na auto, nebo cokoliv prostě, jo. Takže tady na stole mám všechno, co si myslím, že by bylo zajímavé vám ukázat, jo. Některé věci jsou docela nudné, obyčejné, třeba jsou jenom dovezené z Ameriky, nebo jsou vyrobené v Americe, nebo něco takového. Ale mám tady taky věci, které jsou hodně zajímavé, podle mě. A nejdůležitější věc, nebo nejzajímavější věc, podle mě, je tady tenhle elektrický metr, jakože normální svinovací metr. Tady tenhle měl nehodu, spadl mi ze stola, rozbil se mu displej, takže jsem si musel koupit další. A tenhle metr je zajímavý v tom, že za prvé může měřit v různých jednotkách, jakých chcete, takže Američani jak mají stopy a palce, tak vy si to jednoduše přepnete třeba na centimetry a jedete si v centimetrech. A co je další zajímavé, že můžete měřit, vlastně on může ukazovat, kolik máte po tuto stranu metru, anebo po tuhle stranu metru, no? Takže klidně můžete změřit futra zevnitř, nemusíte ho nějak ohýbat, doměříte si to prostě na tu šířku toho metru a on vám sám spočte, kolik to je. Nemusíte nic připočítávat a tak. Další věc, co třeba má, takže si zapamatuje to číslo, když měříte někde daleko, tak nad hlavou změříte, zmačknete, je tam paměť, takže potom se podíváte, aha, bylo to 80,5. A úplně nejzajímavější věc, ale já vím, že řeknete, že to je blbost, tak je, že když měříte nějakou vzdálenost a vyměříte si, nastavíte si to teda, jestli to chcete po začátek metru nebo po konec metru, tak vy si můžete ještě tady zmáčknout tlačítko, kterým tu vzdálenost vydělíte na půl. Takže kdybyste věšili třeba obrázek a naměřili byste 1,50 m, tak tady by vám na displeji skočilo 75 a vy byste věděli, že na 75 cm máte udělat čárku. Tak to mi přijde jako dost vtipné. Jinak ty palce to ukazují ve zlomcích i v desetinných číslech. Dá se to různě vynulovat, dá se to zablokovat, má to dvě paměti teda, je to na malinkou baterečku. Stálo to asi $25, myslím. A nedalo se to koupit v normálním obchodě, musel jsem to objednávat někde přes eBay a potom vyzvedávat. Takže tohle je podle mě úplně ta nejzajímavější věc, co jsem kdy z Ameriky vlastně dovezl. A druhá nejzajímavější vlastně byla teďka, když jsme tam byli. Tak jsme si řekli, že, nebo já jsem si řekl, že jedné známé prostě tam natřeme židličky na zahradu a tak, ať uděláme nějakou dobrou věc, když už jsme u ní byli ubytovaní na pár nocí. A když jsme šli kupovat barvy, tak jsme uviděli tenhle kyblíček. Takže vidíte, že kyblíček má tady takovou gumovou sponu a krásně drží na ruce, tak si do něho nalijete barvu a pracujete. A co dalšího potom ten kyblíček má, to je zajímavé. Kromě toho, že je teda vyrobený v Americe, oni jako jsou na to tak hrdí a já se ani nedivím vlastně. My to nikam nepíšeme, protože skoro nic není vyrobené u nás, takže asi ani není jakoby příležitost to někde napsat moc. Takže oni si to vždycky tady napíšou a je to takové pěkné, že vidíte, že tím nepodporujete jenom Čínu, ale podporujete Ameriku. To, jestli podporujete Čínu, když kupujete americké věci, tak to bych nechal na nějakou jinou debatu. No a tenhle kyblíček je ještě zajímavý v tom, že tady má magnet. Já jsem furt přemýšlel, na co ten magnet je a ještě v obchodě jsem na to vlastně přišel, že když si vezmete štětec, tak ho tady přilepíte a on vám tady bude držet, jo? Takže vám nespadne do té barvy. Takže kromě toho, že si ho tady můžete pěkně utřít, je tady taková hrana na to, tak ho ještě takhle můžete přilepit. Parádní, že? Krásný kyblíček, ale z takového pěkného plastu, no. Takovýhle plast jsem na něčem z Číny asi ještě neviděl. Je takový pevný, se zdá být. Ještě to nekřuplo. Takže to je asi druhá nejzajímavější věc. Co jsem ještě tady viděl doma? Já už jakoby trošku to zapomínám, co jsme všechno tam koupili.
Tak třeba takovéhle pádlo, jo? Není to na plavání, ale je to na seškrabávání grilu. Takže vlastně to pádlo vezmete, škrábete grill, jo, mě je to líto dělat, takže to nedělám a je jenom na ozdobu. Ale takhle byste jako seškrabávali ty šprušle, co máte na tom grillu, jako ty nerezové třeba. A to pádlo by se tady vybrousilo a čím víckrát byste to udělali, vlastně tím větší část toho obvodu té každé příčky by to vyčistilo. Že by se to jako vypálilo podle toho tvaru vašeho grillu. Takže to je jako pěkná věc, si myslím. Vypadá to, že to je z nějakého dubu třeba, nebo něco takového, jako nějaké tvrdé dřevo, pěkné. Fakt pěkné, takový dobrý pocit z toho. Je to samozřejmě americké, je to tady taky napsané. Takže to je druhá dobrá věc, co jsem tam viděl. Potom další krásná věc je takovýhle malinký šroubováček. Tenhle stál asi 4 dolary nebo 5. A má tady spoustu výměnných bitů. Jako je možné, že takové šroubováčky jsou i u nás. Jakoby na podobný styl, že tam ty byty někde máte schované, třeba v rukojeti nebo tak. Tady tohle jsou ty mikrobity asi, takové ty menší, ne ty normální, co používáme většinou. Je jich tady celkem 7. Je to docela pevné, už jsem s tím něco potřeboval pořádně utáhnout. Sice jsem ho maličko zohnul, ten plochý byt, ale fakt jenom maličko, na to, jakou silou jsem to dělal. Takže jako parádní věc, všude k dispozici. A je to teda na menší křížové, na menší torxy a na menší ploché. Takže není to zase na velké věci samozřejmě. Ale mají, myslím, i větší modely, tady tohle. Takže to je další super věc. Potom další věc, co se mi hodně líbila, tak je tady tenhle ráčnový klíč. Vlastně mám dva. Koupil jsem si 10 a 13. A ten se mi líbí, že má takový pěkný tvar. Pěkný tvar vlastně toho kroužku, který se nasazuje na matku nebo na hlavu šroubu. A není to takové, jak my máme, jakoby, to nemáme ani nějaký 12 hran, ale máme tam takové výkusy, že? Jako takové, jakoby hvězdička nebo něco takového, že? A ti tady mají takovou jakoby kytičku spíš, no. Je to takovéhle kulaté, taková vlnka dokola, to je. Nevím, jak to fakt popsat, ukážu vám obrázek. A ještě se mi líbí, že je pevný, takže se mi nikde neláme, kam nechci, že ho dostanu všude, no není sice moc úzký, ale jako je dobrý, no. A nemá teda přepínání, takže ho musím buď použít takhle, anebo obráceně. Ale je pěkný. Nemyslím si, že je vyrobený v Americe. Spíš si myslím, že to bude Čína. Je to značka Craftsman. A od značky Craftsman mám ještě jednu dobrou věc, a to je tahle baterka, která má stojánek. Pak slouží taky jako powerbanka. Tady ukazuje, kolik mě je nabitá. Tady je USBčko, ze kterého můžete něco napájet, a tady je micro USB, ze kterým se dá tahle lampička nabít. V sobě má lithium baterku. Vypadá, že je nějaká částečně voděodolná asi. Protože i tady tahle krytka má těsnění dokola, i ten vypínač je gumový. A tři módy, nebo myslím, že tři módy svícení, nebo čtyři, nejsilnější, slabší, blikací a vypnuto. Takže takováhle krásná lampička, taky Craftsman. Další věc, docela zajímavá taky, nevím ani, jestli to máme, ale asi to budeme mít, nejspíš to bude asi taky nějaká Čína. Tak je digitální tester na tlak v pneumatikách. Když ho zapnu, tak je krásně zeleně podsvícený displej. A když ho přiložím vlastně k ventilku na autě, tak mi ukáže tlak. Dá se tady taky nějak nastavit nějaké limity, že jako kolik je váš cíl tam mít. Myslím, že podle toho jenom pípá. Pak se tomu dá vypnout světlo, dá se tím upouštět vzduch a to je taková klasika. A líbí se mi, že to svítí. Můžete měřit třeba večer. Teďka, když je zima, hodí se to. Další věc. Normální lampička. Zajímavost je v tom, že je to lampička značky Caterpillar, což u nás se taky moc nevede. Je takhle ohýbací na tuškové baterky. Myslím, že jsou tam 3.
Svítí taky dost. Letková. Dva módy. Dá se ohýbat. A ještě má magnet, takže takhle drží. Takže si můžu dát třeba na kapotu, ohnout si ji takhle a pracuji v motoru večer. Takže taky parádní. Ještě má vlastně háček, který ani nevyužívám. Potom už tady jsou jenom takové obyčejnější věci. Teďka, když jsem tam byl, tak vlastně pár týdnů předtím jsem stříhal fosfor bronzový plech na soustruh a neměl jsem na to žádné nůžky, tak jsem si řekl, že si v Americe koupím nůžky na plech. Tak jsem si koupil rovné nůžky, které jsou vyrobené v Americe. Mají to tady vyražené i na šroubku. A nejsou ničím podle mě zajímavé, jsou to úplně obyčejné nůžky na plech, rovné. Ale mně se líbí, že jsou americké. Další věc, co jsem si tam už koupil kdysi, tak jsou krásné svorky DeWalt. Nejsou samozřejmě na svařování, jsou plastové. Vydrží docela hodně. Tahle větší už má poměrně velkou sílu. Prst bych do toho asi nedával. Tady tyhle malé jsou takové, když potřebuju něco menšího uchytit a nepotřebuje to moc velkou sílu, tak se mi to hodí. Mají tady jakoby povolování a dotahujou se mačkáním. Takže takové krásné svorky. No a co jsem ještě si koupil? Koupil jsem si metr, který je jenom v palcích, schválně. Že jako třeba můžu si s někou udělat srandu, že mu to nechám změřit a on nebude chápat, proč jako jsou to jiné jednotky. No ještě jsem to neudělal, no, byl to takový nápad jenom. A je docela pěkné, že tady jsou vyznačené i ty 1/8, jakože číslo, tady je zlomek, 1/4, 3/8, 1/2, 5/8, 3/4, 7/8, že? Taková ta klasika. Nejsou tady samozřejmě 16, to už by se tam nevlezlo. Natož 32, ty už tam vůbec nejsou. No, co dalšího jsem si dovezl, to vím určitě, že se dá koupit i u nás. Plastidipy, je to vlastně tekutá folie ve spreji. Že to někam nastříkáte, uděláte toho více vrstev, necháte to zaschnout. Drží to zatím si myslím, že úplně na všem, co jsem zkoušel. Takže vlastně jsem ještě nenašel nic, na čem by to nedrželo. A až se vám to nebude líbit, tak to normálně si škrábete rožek a stáhnete to, jako kdyby to byla normální folie nalepovací, samolepící. A co je na tomhle zajímavé, v Americe tahle lahvička spreje, vlastně tento jeden sprej stojí asi $5. U nás, co jsem se naposled díval, už to bylo před nějakými roky, kdy mě zajímalo, jaký je rozdíl v ceně, tak vím, že to stálo nějak 300 nebo 400 korun. Tohle, jeden sprej. A tam to stojí vlastně 100. Takže třetinu nebo možná i čtvrtinu ceny. No potom ještě zajímavé, že jo, duct tape, je to přímo duct tape. Tady tu asi u nás přímo taky nekoupíte a ještě má takové motivy jako americké, jakoby z americké vlajky kousky. Takže je tady vlastně modré pole s bílýma hvězdama a bílé pole s červenýma pruhama. Takže krásná páska. Měl jsem ji kdysi nalepenou na stole v mojí pracovně, tak jste ji možná už viděli. A poslední věc, kterou jsem pro vás vybral, je moonshine whisky. To už nepatří do garáže, no možná patří vlastně. Záleží, v jaké jste situaci, jestli se projekt daří nebo nedaří. Tohle se dá vlastně použít v obou situacích. Když se daří, že jo, tak si dáte na oslavu a když se nedaří, tak si dáte, abyste na ten neúspěch zapomněli. A to je taky zajímavé, to se nedá koupit vůbec v Česku. Našel jsem jednu v Anglii, tam stojí asi 2 500 korun, tahle plechovka. Je to plechovka fakt, vypadá to jako plechovka od oleje do auta. V Americe stála asi 400 korun v přepočtu, takže tam je rozdíl ceny asi jako pětinásobek, stojí v Anglii a jinde jsem ji v Evropě nenašel vůbec. A ta plechovka má samozřejmě svůj důvod a mně se líbí docela příběhy k nějakému pití třeba. Takže k moonshine je to samozřejmě, že když byla v Americe prohibice, tak whisky se pálila přes noc, aby nepřišla nějaká kontrola, nebo aby to nebylo vidět. A jelikož to nemohli nechat nikde zrát, protože by na to někdo mohl přijít, tak to museli už v noci stočit do nějaké nádoby, ve které to nebylo nápadné.
Takže to moonshine znamená svět měsíčku, takže to spálili při světu měsíčku a stočili to buď do flašek od medu skleněných, což můžete vidět v obchodech u nás už, že některé moonshine jsou ve flaškách od medu, takových podobných, anebo to stočili třeba do plechovek od oleje z auta. A tohle je asi podle mě nějaká taková vzpomínka, že aby to vypadalo pěkně. A aby to mělo prostě ten nádech toho historična, jak vlastně ta moonshine whisky vznikla. Ta whisky je zajímavá v tom ještě, že je úplně čirá, protože nebyla v těch sudech samozřejmě. Takže to vypadá a chutná trošku víc jako slivovice naše, která vlastně taky většinou nezraje v sudech. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat z těch amerických věcí, které už jsme nazbírali za tu dobu, co tam jezdíme vlastně na dovolenou. A ještě jedna věc, co jsem vlastně v tomhle videu chtěl zmínit, takže jsem si zřídil Patreon. Řekl jsem si, že třeba jsou mezi váma takoví, kteří mě chcou podpořit v mojí tvorbě, a tak jsem tam udělal nějaké skupiny, nějaké vrstvy, do kterých se můžete zařadit podle nějaké dotace. Takže hledejte patreon.com/klimbikovabastlírna. Samozřejmě ten link dám taky do popisku. A pokud mě chcete podpořit, tak budu rád, když mi něčím přispějete a podpoříte rozvoj vlastně Klimbikovy bastlírny. Tak se mějte a u příštího videa zase čus.